Ahojky, já jsem Shiftounik, já vás vítám u dalšího Minecraft Challenge. Minulá Minecraft Challenge, vlastně byl to takový návrat Minecraft Challenge, takže minulé to mělo celkem velký úspěch, takže jsem se rozhodl natočit další Minecraft Challenge a to je udělat růžovou vlnu za 8 minut, jak už jste si asi přečetli z názvu videa. Tuhle tu challenge mi poradil Toby77CZ, za což mu děkuju, což je můj kamarád, se kterým naleznete video i se mnou, teda. On natočil video se mnou, máte na něho kanál v popisku videa, můžete se podívat na jeho kanál, točí taky nějaký gameplaye, takže se určitě podívejte, dejte mu like, nebo tak, má tam video i se mnou, jak už říkám asi po šestý. Taky točil jednu challenge, kterou jsem točil já, Nether za 10 minut, takže se můžete podívat a nějak to ohodnotit případně. On mi poradil, abych udělal růžovou vlnu za 10 minut. A já jsem si řekl, že 10 minut je docela moc, že to udělám za 8 minut. Růžová vlna se dá získat několika způsoby a to si povíme, ať mám o čem mluvit při té hře. Teď to vytvoříme, ať to zbytečně nezdržuju. A survival tady to nebudeme měnit, to všechno necháme a vytvoříme si nový svět. Už se nám to generuje, já chvíli počkám, než se ten svět nageneruje. A je to hodně osídu, jo, to, co jsem chtěl říct, že růžovou vlnu buď to můžete získat mnoha způsoby. Vlnu získáte většinou s ovcem, jo. Nebo ji můžete získat taky z pavouka. A pokud získáte 4 stringy z pavouka, což je hodně, je to fakt hodně o štěstí. Pokud se spawnete někde na poušti, tak tam asi moc vlny nezískáte. A nebo se zase můžete spawnout někde tady, tady vypadá docela dobrý seed. Já ho jinak necháme normál, video settings, jo, 8 chunků, jinak nemůžu to mít navíc, protože by se to sekalo. Možná by se to nesekalo, bych to dal na 12, ale nebudem to pokoušet. Myslím si, že nevidím vůbec nic. A takže vidím akorát jeskyni. Je to hodně osídu, ale bohužel takhle to je. Já jsem to zkoušel tu challenge dvakrát, ani jednou jsem to nedal, ale měl jsem blbý seedy. Tak uvidíme, co teď konc, takže já pouštím stopky. 3, 2, 1, teď. Takže, a to, co jsem chtěl říct, je, že se vlna dá získat několika způsoby. Vlnu získáte z ovce. Pokud bychom měli ohromný štěstí, tak se může velmi, velmi, velmi zřídka kdy spawnout sama od přírody růžová ovce. Jo? Ona se spawnuje červená, šedivá, hnědá nebo bílá, nejčastěji bílá samozřejmě, ale může se fakt velmi vzácně spawnout i růžová ovce. Takže kdybychom narazili na růžovou ovci, tak bychom měli fakt ohromný štěstí. Jinak barvivo získáte, že jo, z kytky. Buď to můžete najít teďko v nový verzi 1.1.8, tamhle tu kytku růžovou, ze který rovnou získáte růžový barvivo. A nebo pokud bychom tu kytku nenašli, tak bychom museli udělat červenou kytku, zabít skeletona a tu červenou barvu obarvit. Tohle doufám, že je rovnou růžová. Ne, magenta, magentu nechci. Potřebuji růžovou vlnu, což je pink, a ta se získá, to barvivo se získá tak, že když k červený kytce přidáte bone meal, tak z toho máte. A z tohohle je? Jo, z tohohle je pink dye, co, rovnou, což je dobrý. Jinak bychom museli zabít skeletona a udělat červenou tu. Já si udělám meč, protože budu potřebovat zabíjet ty ovce. A k červenému barvu přidat bone meal ze skeletona, takže bychom museli jít ještě zabíjet skeletona. A hledat ještě červenou kytku, což teď jsme si hodně ulehčili, takže už nám stačí najít ovci a challenge jsme splnili. Samozřejmě pokud byste to měli těžší, chtěli umít těžší, tak byste si museli dát pravidlo, že se nesmí ta kytka získat ani z růžový ovce, což je velmi malá pravděpodobnost, že byste našli. A museli byste to dělat pouze z červené kytky, kdyby se to chtěli mít těžší. Prostě zabít skeletona a obarvit tou, ještě byste museli mít štěstí, že vám to z něho dropne kost. A já nevidím už nikde ani jednu ovci, což je docela sranda. No prostě, kdybyste to chtěli mít těžší, tak byste si museli dát pravidlo, že musíte získat to barvivo prostě z červené kytky a z obarvení a přidat tam kostní moučku a mít z toho prostě to barvivo. Takhle to je o dost jednodušší. Ale já jsem si vlastně já jsem to nelimitoval nějak takhle, prostě je na vás, jak tu vlnu získáte tady v té challenge, jo. Můžete třeba, nevím, jak se dá ještě získat vlna.
Už asi nějak. Jo, samozřejmě můžete zabít pavouky, kdybyste byli někde, kde nejsou ovce, a to já udělám taky, když nebudu moc najít ovce, že půjdu zabít pavouky. Stačí mi vlastně najít ovci a já se a splnil jsem tady tu challenge. Je to hodně o štěstí a o sídu. Samozřejmě, kdyby se spawnul uprostřed oceánu, tak tam moc ovcí a moc barviv asi nenajdu, ani moc skeletonů a tak. Já zabiju tady ty krávy, ať mám co trochu jíst. Tady vidím kachny, ale kachny, slepice, ale což je super, ale já se trochu dohýluju, ale nikde žádná ovce. Takže to nebude možná tak jednoduché, jak jsem očekával. Samozřejmě můžeme. No to děláš srandu, tady fakt není žádná ovce. Samozřejmě můžeme jít zabíjet pavouky, že jo? To by byla celkem sranda. Samozřejmě z pavouka vám buď to nepadne žádný string, anebo vám z něho může padnout 0 až 2 stringů. Hele, tamhle je červená kytka, takže kdybychom to dělali tou klasickou metodou, tak bychom už měli červený barvivo, ale museli bychom jít ještě zabíjet skeletona. Pokud to budete dělat takhle, tak vám doporučuju nejdřív najít ovci, pak červenou kytku a až nakonec jít do jeskyně zabíjet skeletona, protože z té jeskyně se asi nedostanete jednoduše, pokud zrovna nemáte u sebe hromadu bloků. Hele, tady jsou taky ty růžové kytky, ze kterých je rovnou vlastně ta růžová barva, což je velké ulehčení na starších verzích, na kterých to nebylo. Na starších verzích, na kterých to nebylo, byste museli jít zabíjet ty skeletony a udělat a přidat vlastně tu kostní dřeň, přidat k té červené barvě, ale já musím najít ovce, jo. Jestli tady nebudu ovce, to je jak, jestli si pamatujete challenge s dýňovým koláčem. Jak mi ta slepice snesla to vajíčko úplně v posledních vteřinách, tak tady to bude asi podobně. Já si jenom kouknu na čas. Hele, 3,5 minuty, no, tak nám zbývá do konce, takže musíme rychle najít ovci, no. To je docela sranda, jakože. Hele, tady máme i ten kytkový biom dokonce, ale ten nepotřebujem. Tady není ovce, to si děláš srandu, ne? Potřebuji ovci. No, můžeme jít zabíjet pavouky, to je další věc, že se musíte v těch challengech rychle rozhodovat a rychle myslet. Já se jako rychle rozhodovat nebudu, já zkusím to tady ještě proběhnout, najít ovci a pokud ji nenajdem, tak třeba bychom fakt šli zabíjet pavouky. Já si myslím, že mnohem lepší je. Protože pavouk vás může zabít, můžete zabít dva a máte vlnu, jo. Protože vám z každého dropnou dva stringy, jenže mě by samozřejmě z prvního nedroplo nic, z druhého by mi nedroplo taky nic a tak dále, takže bychom se tady celkem načekali, než bychom nějakého pavouka zabili. Naštěstí odpadá vlastně to, tím, že jsme našli rovnou tu kytku, odpadá to, že musíme jít zabíjet skeletona, což je velký štěstí, protože ze skeletona taky vždycky nemusí padnout kost, jo, takže. A hledat někde skeletony by se mi fakt teďkonc nechtělo, ale potřebujem tu ovci, no. Jo, to je fakt smůla, tady jsem viděl jsem tady krávy, slepice, tam jsou další slepice, prasata byly na začátku, ale ovce není. Tamhle? Ne, to jsou břízy, tady není ovce, to si děláš legraci. No, tak jak jsem tam viděl tu gitku, tak jsem si říkal, no to máme hotovo za minutu, tam bude ještě ovce nějak, protože tam, jak jsme se spawnuli, to fakt hodně vypadalo, že by tam mohly být nějaký ovce. Ale ono to vypadá, že to třeba možná nakonec ani ještě nesplníme. No, jinak samozřejmě by se dala udělat challenge s jakoukoliv barvou vlny. Přemýšlel jsem o tom udělat zelenou vlnu. Zelený barvivo určitě z žádný kytky nezískáte. Zelený barvivo můžete získat jedině vypečením kaktusu. A co, kde získáte kaktus, že jo? Na poušti, takže bychom museli najít poušť. Takže by to zase museli bychom to dát třeba za 15 minut zelenou vlnu. Samozřejmě, ale pokud bychom se spawnuli na poušti, tak by to bylo hodně jednoduché. Pak bychom ho mohli udělat challenge o modrý vlně, bychom museli jít kopat lapis. Tmavě modrá vlna se barví lapisem a lapis pochopitelně nezískáte skytky. Hele, máme ho, máme je. Ovečky. Takže challenge jsme splnili dneska, to byla taková jednodušší challenge. Ale měl jsem velké štěstí, že jsem, hele jo, splnil jsem to. A zbývala minuta do konce, tak já, samozřejmě, challenge jsme už splnili a já zkusím ještě za tu minutu jít a zabít skeletona. Schválně, jestli bychom to stihli, protože dejme tomu, že bychom měli tu červenou kytku tady a ještě bychom museli teď jít zabít skeletona. Takže zkusíme, jestli za těch zbývajících 50 vteřin stihneme zabít skeletona a získat z něj nějakou kost. Tak asi ne. Takže máme celkem fakt štěstí, že jsme získali hnedka na začátku tu kytku, jo. Pak by se dalo udělat třeba vlastně všechny ty barvy, nebo hnědá vlna, ale to byste mohli zabít vlastně ovci, jo. Takže přemýšlím ještě. Jaká barva by se dala jako udělat challenge, protože všechny ty barvy získáte z kytky, jo. Žlutá vlna, tak to stačí pampeliška, oranžová vlna, ani nevím, jak se dělá,
To se smíchá červený a žlutý barvy, ne? 20 vteřin, no. Takže kdybychom to dělali, kdybychom nenašli tu fialovou, tu růžovou kytku, tak bychom ten challenge asi nesplnili, protože až teď bychom našli ovce a až potom bychom, a vlastně bychom ještě museli jít lovit skeletona, což bychom nestihli. Samozřejmě fakt záleží hodně na seedu, já jsem teďka měl štěstí, že jsem tady tu challenge splnil, ale jak jsem říkal, zkoušel jsem to za kamerou dvakrát, ani jednou se mi to nepovedlo, protože jsem se jednou spawnul na poušti a jednou někde, kde prostě nebyly ovce. Takže challenge jsme sice splnili, a že dneska to bylo takové jednodušší, příště ale chci fakt nějakou hodně těžkou challenge. Takže mi můžete zase nějaký napsat do komentáře, příště si myslím fakt nějakou hodně těžkou challenge i třeba něco jako byly ty rudy za 30 minut, tak něco prostě za dlouhou dobu a fakt těžkýho. A protože tady ta challenge byla jednoduchá a i v tom minulém díle byla jednoduchá, jo. Takže tohle je všechno pro dnešek, bylo to takové menší nebo kratší video. Jsem rád, že jste se dívali a příště můžete mi psát nějaké nápady na fakt těžký challenge, příště si dáme nějakou hodně těžkou challenge, třeba já nevím, udělat diamantový krumpáč za 5 minut. To by bylo docela těžká challenge. No jo, je to všechno, mějte se krásně a dejte like, můžete dát odběr a můžete si tuto challenge samozřejmě taky vyzkoušet a dejte vidět třeba potom, jak jste dopadli. To je všechno pro toto video, mějte se krásně a čau.